Ahoj, já jsem se dneska prostě chtěla provést takovej tutoriál, teda jako co mi píše lidi na Asku. A já si myslím, že můžeme začít, jo, a kdyby něco nemaklo, protože jsem přišla tady, je to zase brzo ráno. A taky mám ještě tady čet, takže jo, jsem trochu nevyspalá, takže to natočím takhle, protože jinak by to prostě nešlo. Takže můžeme začít. Já se tady najedu na Asp. Takže první otázka. Kouřila jsi někdy? No tak já se přiznám, jako jo. Kouřím. Ale jenom občas. Takže proto je tady šepta. Jo, jako vždycky, když je po škole, nebo když jdu ven, tak odpaluju. Takže jo. Další otázka. Kolik ti je? No, je mi 13. Je mi 13 let. Ještě se omlouvám zase za krojty. Mi 3. Další otázka. Kde bydlíš? Bydlím v Mostě. Jaký jsou... No, bydlím prostě v Mostě, ale ulic a takový vám říkat nebudu. Počkejte. Byla jsi někde? Jako vymyslíte, to teď jsem před chvíličkou pila. Vymyslíte jakože to alkohol. No tak to asi přiznám. Ty otázky jsou strašně těžký. Je vada. Jenom při Silvestru, jinak ne. Trošku jsem se popila, jako jo, ale nepopila jsem se. Zase to jako je mi přidat, nebudu to přehánět, že jo. Jak se jmenuje tvá máma? Tereza Olahová. Další otázka. Hulíš? No tak teď to bude příběh. Tak jo. Jeden den, když jsem šla prostě s partou ven, tak asi tak kolem 8.9. koupili prostě dávku, no jakože trávy. A já jsem se samozřejmě zvolila a tak prostě jsem byla trochu mimo. Ale jako já nejsem fitnek, takže jako ne. Už to nedělám, ale měla jsem s tím zkušenost. A občas si jako někdy dám, ale jenom občas. A nejsem závislá. Takže asi mě teď budete někdo hejtovat. Tak já vás mám píči, protože mě to je teda úplně jedno. A myslím si jako, že nejsem žádná fetka, takže ty vaše komenty si nechte takový to,
co to a jako asi hlavním kouřem a pivo je moje věc. A jinak to samozřejmě nedělám už. Ty máš narozeniny. Květnu. 9. května. Jaké oblečení máš nejradši? Tak jako tady tu otázku nechápu, jako asi, já prostě spoustu otázek nechápu, jako jak to myslí, takže jako asi jako značky nebo tak. Takže já nejradši mám asi takovýhle trička. Jak takový. Protože já jsem spíš takový ten sportovní typ a mám ráda krátký trička spíš a dlouhý. A spíš elestiáky by zvolila. Protože já nejsem holčičí. Já jsem spíš takový ten drsňácký. V punk jako rock jsem emo a taky punk. Emo a punk, to je vlastně o něco rozdílný, ale já jsem spíš punk. Takže jako prostě takový ten. Jo. Další. Jo, a ještě ráda nosím teda takhle krátký, takhle nějak, elestiáky a punk doplňky a takový ty věci. A v jednom videu jsem měla tamto tričko a to bylo jakože vlastně vojácký, takže to, co máš ráda, jako co mám ráda, takže mám ráda zvířata, pak mám ráda čokoládu, nakupování a přátelé. Já jsem strašně společenská. No, jdeme dál. Co posloucháš? Poslouchám punk, poslouchám Logice, Ezo Empire. Ezo Empire je vlastně taková skupina, kterou ji nezná, tak je to o trávě, uvolení a takový blbosti, je to prostě většina lidí ani to poslouchá a jakože malých a ani neví, co to znamená. Já teda sama vím, co to znamená, i když teda nevím, ale jako ta skupina, to si posloucháme prostě startu a takhle. A já jsem úplně do ní zamilovaná a teď jsem si oblíbila úplně všechny písničky, ale nejlepší je asi tady ta. Mám ji ukážu, neposlouchám teda Ezo Empire, má nejlepší skupina, kterou já prostě úplně žeru a půjdu na její koncert. Nebo prostě tady to není možné, já to úplně prostě miluji. Logika a Izo Redis a takový ty kraviny. Objednám si i bejsku, nebo čepici na hlavu, prostě s tím nápisem Izo Empire, ale budou tam takový ty znaky. Takže já vám ukážu tady tu písničku. Počkejte.
A pak ještě mám ráda tady tu. Tak teď jsou 2 moje oblíbené písničky. Další otázka. Máš hezký vlasy? Tak teď už asi ne. Bylo to den, kdy jsem měla já jsem měla kudrnatý vlasy. Úplně, ale úplně. A já debil. Mně se líbil rovný. Tak jsem si začala kolit a úplně se mi zničil. A teď je mám umytý, takže proto mám takový. Jinak teda fakt děkuju, ale teď už si to nemyslím. Pěkně jsem si je hnusně zničila. Ryb, modli se za vás. Líbala jsi se už s někým? Jo. Další otázka. V posledním videu mi připadá, že jsi taková furt ospalá. Máš furt proč jsi taková míň aktivní. Proč? Chceme to vědět. Poslední dobou už nejsi taková, jak to si bývala. Takže řeknu vám to takhle. Já jsem nevyspala kvůli tomu, že mi prostě s tím YouTubem dáváte moc prací. Jakože ani moc večer nespím, já strašně málo spím, já na to beru prášky. Beru prášky na to, aby musela spát, protože já večer vůbec nespím, spíš ráno, ani ten ráno, prostě já jsem takový nespáč. Nevím, jak se jmenuje tady ta nemoc, ale prostě mi to nejde a chodím spát až v 11, ve 12, ve 13. A prostě mě to strašně unavuje, dělá to i ta tráva. Občas si to teda dám, ale jak můžete vidět, není mi moc hej, ani fajn, takže i přesto to točím. Takže buďte aspoň tak rádi, jinak já to jinak nedám. Já prostě ani když to nedám, tak prostě nespím, takže na to beru prášky a já se nechci moc chlubit. Ani to nikdy jako říkat, přes to je mi to jedno, bez toho budu mít v píči. Ale no, já za to prostě nemůžu, já prostě nespím a jo, takže to takhle nepůjde. A jinak dejte celý ten ás, který jsem vám chtěla ukázat. A ještě jedna věc. Zapomněla jsem se jako namalovat, takže proto. Stačí, když se na vás budu usmívat. A nebudu taková míň jako zombie. Takže ahoj.